pohádka nepohádka o tom, jak tovaryš Srandislav přelstil draka Nudimíra. Bylo. Nebylo. Za 7 horami A 7 řekami se nacházelo ovocnářské království krále Dobroně. Jednoho pozdního večera se královně a králi narodila dcera, princezna Ovocněnka. I když Se to doslechlo zlý drak Nudimír a chtěl po králi Dobroňovi, aby mu princeznu slíbil za ženu, král však odmítl a to neměl dělat. drak uvalil na celé království tu nejtěžší Nemoc, jaká na světě existuje, nudu, a od té doby už nikoho nic nebavilo. Uběhlo několik let. Kdysi dávno krásné ovocné stromy krále Dobroně Přestalo bavit růst, sluníčko přestalo bavit svítit, mraky přestalo, bavit pršet, řeky nebavilo, péct, nikoho nic. nebavilo a netěšilo. A co nejhorší, Všichni ztratili chuť na ovoce celé království začalo a usychat. bylo zahalené štěrou, ponurou mlhou. S pevným odhodláním vyrazil, Když se v okolních městech na trzích přestalo objevovat ovoce krále Dobroně, vypravili se mnozí odvážlivci na cesty, aby králi a celému království pomohli. Nikdo však nevěděl, co si s nudou počít. Jednoho dne se o neštěstí doslechl tovaryš Srandislav. A jelikož to byl filuta a taškář, všemi mastmi mazaný, veselé mysli a dobrého srdce, rozhodl se, že království vysvobodí. s pevným odhodláním vyrazil na cestu. Po cestě stále přemýšlel, jaké kouzlo by draka Nudimíra zahnalo. Když dorazil do království, Situace už byla opravdu katastrofická. Draka už ani to nudění nebavilo tak jako dřív. Začal mít roupy, že se chce nudit ještě víc a víc ale Srandislav vyrazil na náměstí a dal se do řeči s první bábou kořenářkou, na kterou narazil, a povídá jí: babičko, řeknu vám tajemství. Víte, co je nejnudnější věc na světě? Bába kořenářka udiveně zakroutila. zakroutila hlavou, že neví. No přeci všechno dělat naopak. Nikomu to však neříkejte, kladl bábě na srdce. Bába moc nechápala, ale slíbila mlčenlivost až za hrob. Sice slíbila, ale udělala pravý opak. Zanedlouho si tajemství šuškal Šuškal v království kde kdo. A všechno se dělalo obráceně. Švadleny páraly. Oblečení, Ano, a kominíci ucpávali komíny. A strážci zákona loupili. Když se doslechl Nudimír o tom, cože je největší nuda na světě, hned se nápadu chytil a začal dělat všechno naopak. Místo létání chodil pěšky a místo chrlení ohně plival hektolitry vody. i chodil tak několik dní a nocí, až najednou se Stal zázrak, zázrak se stal. vyschlá koryta řek zaplavila Voda. Tráva se pomalu Zazelená. Vypravlé stromy krále Dobroně začaly znovu růst. Do města se vrátil Život, V lidech se po létech opět probudila radost. a
A zase začali mít chuť. Na ovoce. Zlá kletba Byla navždy zlomená. a zazvonil zvonec. A pohádky byl konec. Vlastně Konec. konec. Vlastně, počkejte. Počkejte. Ptáte se, co drak Nudimír? Ten se jenom chytal za hlavu. Jak mohl Srandislavovi na tu les skočit? Než si však stihl do jeskyně doběhnout pro křídla, která si odložil, protože je nepotřeboval, dohonil Jeho ho. rozlobený dav, že ho zmydlí, co se do něj vejde. Ale když spatřili jeho malou, vyzáblou postavičku A strach v očích, očích. rozesmáli se na celé kolo. A drak se propadl studem až do pekla. A jelikož byl plný vody, je to zasyčilo. A vytratil se. Jako pára nad hrncem. Přejeme vám do nového roku 2010, ať vás dobrá nálada A humor provází doslova na každém kroku. A pokud byste měli pocit, že vás také trápí nějaký... Nudimír, Nudislav, Nudimil či jiná klišovitá šedosáň, vzpomeňte si na Srandislava z dílny www.kreativně.cz. A to už je konec. Všechno.